někde už víc chodí, než leze. Ještě mu není 13 měsíců. A je to takový náš chodec. I lezec. Davídku. Davídku, máš rád mámu? Ne. Tak. A jsi hodný kluk? Jsi hodný kluk? Tak. A budeš hezky spinkat? Co? Budeš dneska hezky spinkat? Je nebo ne? Papa štyčinku? Někdo už jen, nejenom, že chodí, ale už i běží.